Nazdárek, zdárek, já jsem Rox a je tu 17. jezery Minecraftu Český Pařan a byl jsem nucen natočit tento díl znova, protože minulý díl se strašně sekalo se mi to, prostě se to třeba na 5 sekund seklo a museli jste počkat a potom se to teprve odseklo, takže co jsme dělali, to vám ukážu za chvíli, protože mimo to, že tady zničíme ten stromek, tak se ještě musíme něco dodělat. Tady jsem přišel na to, jestli někdo staví barák, respektive už tady má rezidenci. Vůbec jako netuším, kdo to je. Nějaký Kiri House. Vůbec netuším. A vy ovečky musíte dolů. Vy musíte dolů. Protože tady ten ostrůvek už jsem chtěl kdysi zničit. A nějak na to nebyl čas, takže ho zničíme teď. Já doufám, že to nebude sekat jako v prvním díle. A to, co potřebuji, je písek. Hned vám řeknu proč. Protože něco dělám tam vzadu. A na to právě potřebuji písek. Takže tady takhle odkopeme tady ten písek, stejně tady zbytečný. A tak, zavodnilo se to krásně. Máme 29 písku, to bude bohatě stačí. A jo, tady mám taky nějaký ostrůvek. Teda ostrůvek, ježišmarja, nějaký jezírko. Jo, takhle se mu to jmenuje. A tady můžete vidět prvně, co jsme tady dělali. Tady takhle, takovouhle pláž ve tvaru, dá se říct, takovýho protáhlýho citrónu. Proto jsem to udělal tady. Tady to tady nebude, tady to z té hlíny, to tady nebude. To právě tady takhle doplním tou hlínou, teda tou hlínou, tím pískem. Jo, stačí to. Jo, jeden písek. A napadlo mě to, že bych tady mohl udělat takovou tajnou místnost přímo uprostřed vody, že by tady bylo takový molo ze dřeva, tady by se vždycky do toho skočilo, tady by dole bylo prostě nějaká taková velká ohromná místnost, vlastně podzemí. A tam by byly všechny farmy automatický, protože je čas udělat třeba automatický farmy. Takže, tady ta farma, nevím, jestli tady zůstane, jestli tady bude, nejspíš tady bude, když už tady mám rezidenci na to, nebo bych místo toho udělal velkou díru pro ty ovce. A tady by byly právě pod tímhle celým by byly farmy. Bude to takový větší projekt. Nazvu to projekt, protože to prostě bude projekt. A ještě mě napadla taková věc, že tady to bude taky zadělaný hlínou, aby tady prostě byl větší průchod, nechci zarovnávat tu skálu, protože by to bylo složitější, tak tady to ještě udělám takhle. Napadla mě ještě jedna věc, že by ta voda mohla v klidu týct takhle, ale to je blbost zase. To je blbost, protože by to tam nenateklo. A to je stejný případ tohle. Tady musím udělat nějaký jiný osvětlení, tady musím udělat. A to jako musím takhle. Ano, výborně. Výborně, tady vezmu takhle vodu z prostředka a je to pěkný. Ještě teda tady to musím takhle udělat. A tady bych to takhle zarovnal. OK, tak to bychom teda měli. Tady teda bude takový molo, který si teď postavíme. Jinak další věc je, jak jsem natáčel, tak jsme si dělali pouze prostor, nebo místo pořádek prostě v našem skladu. Tady je teda půlka skladu, kde máme teda takovéhle věci. Vlastně, co tady vlastně přibylo, to si hned ukážeme. Jenom si tady uklidíme tady ty věci. Tady to se ještě tak sebou vezmem. Přibyly tady. Tady ta truhla na nástroje, co budu dávat prostě z té skeletonní farmy, když se mi to tam třeba nevyjde a tak. Tady přibylo truhla na uhlí, nether, cobblestone, protože jsem to chtěl dát do jedné truhly, protože jsem strašně měl toho cobblestone hodně. Na farmu truhla a na moby. Tady potom to označuje bordel, prostě nebyl jako často uklidit, nebo vlastně to tam nechám. Dole se nic nezměnilo, dvě pece, já si myslím, že to stačí, postel na stejném místě, tady dole jsou převážně cennosti, tady železo,
redstone, diamanty, zlato a emeraldy. A tam mě napadlo tady ty krumpáče dát ještě nahoru. A tady ty lahvičky glass boatly dám tady dolů. Tady budou teda elixíry a vstup do nedru, to je jasný. A já tady nemám rezidenci, no jo. By nám sem ještě nikdo nešel, no vlastně nešel, protože ten se vlastně napojí na ten nether portál, kde je zakázaný move, takže pohodě. OK. Něco jsem chtěl, jo, ukejte se tady do ty krumpáče do těch nástrojů, ty budou takový ty, co už teď budu používat na kopání, a vrhneme se teda do stavby mola. Napadlo mě to bílý dřevo, to mě tak napadlo teď. Bílý dřevo ve spojení tady s těma blokama, protože si myslím, že to bude vypadat docela pěkně, takže se do toho vrhneme, tady tu pochodeň odkopneme. A nějaký umístíme takhle. A nejspíš to teda začne takovýmhle obložením. Není to moc blízko, ne, není, OK. A ta voda tam bude, ta je furt pod tím, ne, ta voda, jo, měla by být. Takhle, to by teda bylo, to by takhle bylo. To mohlo být takový amatérský, nebudu dělat nějaký extrémně super, protože stejně ho nebudeme tak moc využívat, no vlastně budeme, když tady budeme skákat do té farmy. Jak bude docela sranda, to si nechám na natáčení, nebudu to dělat za kamerou, pod tou vodou to vyrejt, jo, tak to bude docela sranda. Musím si najít elixír na to dýchání pod vodou, nebo si aspoň enchantnout, tu... helmu, jestli nám tam vyjde Aqua Affinity, to nevím. Tak já jsem tam takhle vypochodně. No, takový jako prostě provizorní molo. Já si myslím, že to bude v pohodě. Takhle se sem bude chodit a tady se skočí dolů. Mohl bych tam udělat nějakou vzduchovou kapsli, jako jo, kdyby se tam do toho lezlo. Mohl bych to udělat, no, mohl bych, tady to si tady zadělat, protože tady to je docela takový, že na očích. Přitom tady nic není, to je jenom velká díra, kterou jsme kopali ze začátku, ne, to vlastně byla moje první velká práce, co jsem tady dělal. Takže, nejspíš uděláme tu vzduchovou komoru takovou. Prostě, aby tam nebyla voda, aby se tam dalo kopat bez problému, takže, ale na to budeme potřebovat, no, tolik písku zase ne. To jsem si moc věřil. Tak. Jinak zásob máme poměrně dost, bych řekl. A teď musíme udělat tu vzduchovou komoru. Nebo, aby se tam prostě dalo. Tak. Tak napřed udělám takhle. Abych viděl. Tam na to nedošánu, takže musíme zase dolů. A zase to nechci dělat úplně k tomu. Aby se tady dalo takhle skočit. Tak. Tak. Tak, to už půjde ze zhora, Ale jenom fakt opravdu uděláme takhle. A hodili by se mi trapdory, abych pravdu řekl. Protože to nechci zadělávat vždycky, tak si tam udělám radši trapdory. Kolik jich potřebuju? 3, 6, 12. Čekaj, takhle. Popravdě abych řekl, že 12. Myslím, že 12. Ne. Jo, dobře jsem to udělal, to víte, že jo. Jsem počtář, ty brďo. Teď mi ještě napadlo udělat nějaký stromy, ty jo. Mě tak napadlo. Teď. Tady udělat nějaký stromy. Nevynechal jsem tam, OK, ale teď to musíme
Za první, tu vodu dostat pryč, tudíž to děláme s tímto způsobem. Tímto normálním způsobem. Ale musíme dbát na to, že tam musíme nechat aspoň tak, aby to ta voda neprosakovala, či já vím, že to je teď blbost, jo. Ale aby se tam nechalo místo tak aspoň dva bloky nad, pod tou vodou. Na tohle nikdo nepřijde, protože tady o tom nikdo vědět nebude. A ty trapdory právě... Já jsem věděl, že nestačí. To vystačí na tohle. A my jich potřebujeme 3, 6, 9, 12. 12 jich potřebujeme trapdorů. Takže... To udělám tady z toho z bílého dřeva, i když to asi nebude stačit. A můžeme to zkusit. 12 nebo 14. Kolik jich potřebujeme, kruci? Teď nevím. 3, 6, 9, 12. OK. Tady jsme tady. No jo. To bude složitý. Nech mám to udělat takhle, to takhle nepůjde, jo, jako. OK, tak já bych to nechal takhle. Tato uděláme bez toho úplně totálně. Ježíš Maria, to je takový failový díl teď, protože dělám úplný blbosti. To je teď, co budu kolikrát vracet domů, abych to napravil, protože mě napadla jiná věc a to tady máme, ty žebříky. Aby jsme se vůbec dostali jak k dolu. Takže, uděláme to tak. Hloubka je někde docela, takže musíme prostě kopat trošičku dolů, jo. Vstup tam bude normálně, takhle ve prostřed bude voda, nebo vlastně tam bude voda všude. Teď nevím, jestli tam je voda. Ne, tam voda není. OK, takže jsme na úrovni, kde ta voda není. Ale ještě stejně kopneme, aby ten písek tady nebyl viditelný. Nebo prostě, aby jsme ještě si kopli dolů na úroveň toho stounu, přesně tak. Takhle jsem to chtěl, na úrovni stounu. A na tomhle teda budeme pracovat určitě v příštím díle, protože... To bude taková věcička na pár dílů určitě. Nevím, jestli někdo takovouhle věc má, jako na Minecraftu, jo. Podvodní farmy. A když to vlastně dáme potom pryč, nebo spíš jako to bude designově zase jako to molo, že to tady prostě bude okolo dřevo. A... Nevím, no, jestli to nechám takhle, protože tady to vyčuhuje o jedno. No to je jedno, kdyby to vyčuhovalo o jedno, tak by se tohle molo trošičku posunulo, no. Tak bude to molo jako 3. Počkat, já vyskočím takhle, ať je to rychlejš. Tak to molo bude 3. Aby jsme to prostě měli takhle, ještě si skočím teda pro dřevo a dnešní tento díl bych ukončil, nic jsme zase neudělali, skoro jsme zase představili to, co bylo v minulém díle, to, co se neuložilo. Takže vezmu aj toto, kdyby nám to tam došlo. A v příštím díle bychom na tom teda makali. Prostě mě to takhle napadlo, že by se to takhle dalo udělat. Prostě ty farmy by byly ne na oko vidět, ale byly by vidět takhle teda. On nám to stejně nevystočí, ne? Jo, tam jsou v zemi ještě, teda pod vodou. OK, tak já bych to tady nechal takhle. Akorát je to takhle pěkně udělaný. A vždycky, když sem prostě přijdeme, tak takhle do toho skočíme a tam prostě dole bude voda, jo? Tady nebude ten žebřík, nebo vlastně tam možná bude žebřík, aby se dostali nahoru a spíš budu dát home. A prostě vždycky sem skočíme a tady prostě bude voda. Tam se vyjde a budou tam farmy, prostě na automatické farmy. A já si myslím, že to bude vypadat docela super. Tady to se ještě nadizajnuje,
A bude to ještě trošičku do hloubky, aby tam ta voda prostě nebylo to vidět, že to prosakuje ze stropu vlastně. Já se s vámi pro dnešní díl loučím, příští díl teda bude opět takový stavebnější, technický, budeme teda dělat ty podzemní farmy, naspeme tam všechno, zautomatizujeme to, vyrobím si pistny, seženu si materiálně a tak podobně. Já vám děkuji za zhlédnutí toto video, pokud se vám video líbilo, ohodnoťte video lajkem, pokud ne, tak dislike, napište, co bych měl zlepšit. Pokud ještě nemáte u mě odběr, tak klikněte tlačítko subscribe a v dalším dílu z Minecraftu z českého pařenu se na vás těším. Ahoj!